Všichni o mě tvrdí, že dokážu mluvit se všema a o všem. No, skoro o všem. Moje máma o mě říká, že dokážu vymluvit díru do hlavy, ale měl jsem takový problém. A nemohl jsem o něm s nikým mluvit, protože jsem si myslel, že by to nikdo nepochopil. Pořád jsem na to musel myslet. Skoro mi z toho praskla hlava. Nezvládal jsem to. Napadlo mě ale, že bych se o tom mohl s někým poradit na lince bezpečí. Slyšel jsem, že se tam s nimi dá probrat cokoliv. Kamarád Honza říkal, že jeho bratranec tam volal kvůli šikaně a že mu to fakt pomohlo. A navíc, že jsou fakt úplně zdarma. Pořád jsem si ale nebyl jistý. Mluvit s někým, o kom nic nevím a vlastně ho neznám. Chtěl jsem o lince zjistit víc. Myslím, jak to tam funguje, kdo tam pracuje a co se stane, když zavolám. A jestli se o tom ještě někdo dozví. Fakt jsem netoužil potom, aby všichni věděli, o co jde. Hlavně naši doma. Tak jsem se kouknul na stránky Linky bezpečí a našel jsem tam spoustu informací. Zjistil jsem dokonce, že na linku můžu i napsat e-mail nebo s nimi chatovat. Je to vlastně stejné jako po telefonu, až na to, že místo mluvení píšete. Nejdůležitější pro mě bylo zjistit, že jsou na lince všechny moje problémy a tajemství v bezpečí. Mohl jsem věřit, že to, o čem s nimi budu mluvit, nikomu dalšímu neřeknou. Tak jim můžete říct jen tolik, nakolik si troufnete. Je to na vás. Nejdřív jsem si myslel, že s nimi budu chatovat, ale je pro mě snaží o věcech mluvit než psát. Tak jsem se rozhodl pro telefon. Je paráda, že se tam dá volat kdykoliv, takže když jsem byl doma sám a nehrozilo, že naši dorazí, vytočil jsem číslo linky 116 111. Pak se někdo ozval. Linka bezpečí, prosím. Mám tenhle problém, řekl jsem. Stejně jsem si myslel, že to nikdo nepochopí. Ale ona řekla, to je fajn, že kvůli tomu voláš, chceš si o tom popovídat. Můžu tě přepojit na kolegyni, která na tebe bude mít víc času. Tak jo, řekl jsem. Musel jsem jenom chvilku počkat na lince. Tak jsem čekal a začal jsem se bát. Skoro jsem to zavěsil, ale když už jsem se dostal až sem, řekl jsem si, co můžu ztratit. Po chvíli se ozvala žena, konzultantka, a zeptala se mě, o čem chci mluvit. Vůbec jsem nemohl najít slova. To se mi stalo poprvé. A ona na to. V pohodě, nepospíchej. Dej si čas. Byl jsem hned klidnější, když mě znovu ujistila, že linka je anonymní a že se nikdo nic nedozví, pokud bych si to sám nepřál. Ani moje máma. Pouze pokud je něčí život v nebezpečí, mohou zavolat pomoc bez souhlasu. To mi přišlo fér. Tak jsem jí o tom řekl. Byla skvělá. Poslouchala mě a nechala mě říct úplně všechno. Zeptala se mě, jestli pro mě bylo těžké sem s tím zavolat. Jo, řekl jsem. A to mi pomohlo. Chtěl jsem od ní vědět, co mám s tím problémem dělat. Ptala se mě, jestli mám nějaké nápady. Začali jsme si hodně povídat. Přišli jsme na to, že mám různé možnosti, jak to řešit. Že můžu něco změnit. A to bylo vážně úžasné. Najednou jsem cítil, jak se mi ulevilo. Bylo mi líp. Měl jsem pocit, že už vím, co mám dělat. Že mám plán. Rozhodně mi nepřišlo, že bych se ztrapnil nebo tak. Jednali se mnou fér a pomohli mi. Prostě mě vyslechli a pomohli mi rozhodnout se, co s tím mám dělat. Je to skvělý pocit.